Čau vás všichni, já vás chci vítat u tohohle a zeptat se vás, jestli byste měli zájem, jestli já bych měl zkusit a pokusit se napsat knihu. Já vím, že nechci to dělat nějak dlouhé, vím, že nestreamuju, že nejsou videa pravidelně, ale je to upřímné a můj kanál je upřímnosti, takže za prvé, napsat knihu o ženě z vesmíru, napsat o svém životě a poznání lidí, napsat, komu jsem mohl pomoci v tvorbě, napsat své zážitky v průchodu svého života, napsat malou knihu o malém filmu, který jsem natočil, což je jeden den, já tomu říkám jeden den filmu, jo. Všecko je dělané na mobilu, i podkresová hudba. Tak, kde jsme to skončili? Jo, už vím. Bod 6. Napsat o noci, kterou jsem málem nepřežil. A jen kvůli tomu, jen kvůli procházce. Napsat o svém humoru a jak ho myslím, kde na něj chodím a jiné věci. Napsat, co mě nenapadlo. Napsat o tom, jestli jsem začal live klasicky přes nějaký videa a jiné věci, jestli jsem se někde inspiroval. Napsat nebo namluvit knihu. Napsat a nebo namluvit knihu. A buď jen na mobilu, já vím, že tady mám hrubku, jako kdybych je zakopával po krumpáče přes mobil. A nebo je to všecko na vás. Takže děkuju za toto shlédnutí, děkuju, že jste tady byli, že jste se podívali a nezapomeňte si vybrat jednu z těch odpovědí. A pokud vás něco napadne, tak budete zahrnuti v knize. Je to pro mě nová zkušenost, nikdy jsem nepsal nic, nikdy jsem, no, až teda na básně, když jsem byl mladý, se ničím neinspiroval a jiné věci. Jinak důležitá informace, bohužel na všechno jsem sám, omlouvám se, nevím, za co se mám omlouvat, ale prostě je to slušné, tak se omlouvám za to, že prostě nevycházejí videa. A můj kanál je o tom, že vždycky se tady říká pravda. A pokud někdo potřebuje pomoc, tak mu pomůžeme. Toč.tečka. Ale probíhá neby soutěž. Chceš se zapojit na Maserovo. To ovo si pamatujte, že je jenom slovo. Jo? Ale zkuste si někdy rozebrat, proč Maserovo. A možná vám to dojde. Díky moc, že jste skládli toto video. Krásný den, večír a tak dále.